každé mé já. DM, zde jsem člověkem, zde nakupuji. Nyní nově, více než 3000 výrobků dlouhodobě zlevněno. Svlékni mě, amore, svlékni mě. Ne. Mně si můj salámek sundal. Tvůj salámek zbožňuju, ale teď je tu ona. Jsem snad moc tlustá. Ty jsi jenom pizza. My dva jsme skončili. Oh, mamma mia, ne. Zbav se zbytků jídla. Finito. Pro čisté a zdravé zuby jeste, píte, žvíkejte. Orbit. Let jsme vám blíž. Česká spořitelna.